Takže ahoj, já vás všichni vítám. Mně právě napadl nápad, že bych mohla založit další kanál, který byl prostě o českých maminkách, tak jak normálně se jim daří na mateřské, na rodičovské, protože mě k tomu inspirovalo spoustu jiných, hrozně moc jako zkušených a šikovných maminek, který už mají nějaký kanály a takhle. Takže abych se vám trošku představila, moje jméno je Iveta a mám syna, který bude mít koncem ledna 3 roky. A na přelom duben, květen čekáme teda druhé miminko. Takže moje první videa asi budou stylu těhotenský deník za 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. měsíc. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěla říct jako o mně. Takže jsem jako svobodná. Omlouvám se, že říkám často jako. Bydlím na Vysočině, ale pocházím teda od Olomouce. Možná proto slyšíte trošinku, že je tam takový ten olomoucký hantec. Takový trošinku jiný nářečí. No, zrovna jsem se líčila, protože mám vlastně syna i přítele Lukáše, dneska mají svátek, takže tamhle ještě vařím nějaký rýži, polívku a kuře se mi tam peče v troubě, tak jsem se trošku musela přišmrcnout, takže bych vám chtěla ukázat, pokud to teda někoho jako zajímá, čím se teda jako líčím. Ano, takže jako make-up, protože třeba podkladovou bázi takhle to já vůbec nestíhám, takhle rychle se jako líčit, jo. Aby toho bylo prostě moc a líčila se tady půl hodiny, to já opravdu nemám čas, takže já prostě se líčím stylem rychle a je to hotový. Takže jako make-up používám tady ten od Gabriela Salvete. Ten je teda vynikající, ten teda můžu jako fakt doporučit. A mixuju si ho ještě teďka, protože na zimu jsem taková bělejší, od Avonu. Je to na citlivou pleť, je to výtažky z heřmánku, tak s tím si to teda smixuju. A dám si to na pleť. Potom teda na oči, protože pod očima mám samozřejmě kruhy. A protože jako samozřejmě se člověk už tolik nevyspí, jak jsou ty děti. Tak jsem objevila něco, co mi teda příjemně potěšilo, že jako nezalízá to do vrásek, příjemná textura, příjemná cena, jde to koupit normálně v drogeriích a barvička taky parádní. Je to vlastně od Astoru, Lift Me Up. Píšou, že to je 2 v 1, liftingové sérum a make-up, korektor. Mám teda 1 light, úplně ten nejsvětlejší, je to s vitamínem C a s vitamínem E a s peptidy. Takže takhle to vypadá od toho Astoru a je tam vlastně takovejhle ten štěteček. Ale já teda ještě, aby se mi to líp jako takhle zatlačilo, tak používám prostě takovýhle obyčejný štěteček. Ano, to jde sehnat skoro všude. Potom teda, z čeho mám teda velikou radost, tak jako tím já si dokreslu obočí, protože já mám tady obočí hustý a tady mi chybí, což je takový jako nedomyšlený od té přírody, takže si musím dokreslovat. A teď jsem teda sehnala na tmavý obočí od Rimmelu a teda s ním jsem spokojená. Je tam teda takhle, jestli to bude vidět, malinký štěteček a malinký takovýhle kartáček na učesání toho obočí. Ale já teda strašně ráda používám na malování právě toho obočí od Ardeka takovejhle obyčejný štěteček na obočí. Koupila jsem, myslím, na krása.cz. Potom teda si dám nějakou podkladovou bázi pod oční stíny, obyčejnou od Essence. Ano, v drogerii jde koupím. Stíny potom mě teda jako vyhovují na malování tyhle takový ty pěnový štětečky. Já nevím, jestli nemám štěstí, vždycky si koupím nějaký takovej prostě, který mi nevyhovuje, takže se pokaždý vracím k tomu pěnovému. A používám teďka teda od Rimmelu tady tu hnědou paletku. A ještě, dneska jsem měla chuť trošku jako na růžovou a fialovou, tak mám ještě Estée Lauder. A je to vlastně tenhle ten, s tím to asi nezabystřilo, ombre a papier. Doufám, že mě moje učitelka pochválí francouzštiny. 4 roky jsem se učila francouzsky, ale spíše ta angličtina mi trošku zůstala, no. No, takže tam jsou takovýhle barvičky. Takže toho jsem si tam ještě dala.
Potom teda řasenku, s kterýma jsem teda spokojená, tak je, to byl nějaký vzoreček od Lancome. Tak ta je jako dobrá, jestli chcete vidět, jaký má kartáček. Tak ta teda dělá jako nádherný řasy. Můžu mrkat. Tak takovýhle řasy dělá. Jinak teda ráda používám ještě od Dermacolu tuhletu řasenku. Moment, abyste to neměli obráceně. A potom teda to je taková moje stálice mezi řasenkami. A tak je to samozřejmě tady ta růžová myblinka, ty všichni znáte. Takže taková jako hodně propláknutá mezi všema. Takže tu. No a potom teda, abych měla nějakou barvičku, abych nebyla taková jako strhaná bílá matka, tak používám takovou tvářenku od Essence. Je to vlastně odstín 80 Autumn Peach, čili nějaká podzimní broskev. Asi nám to nevezme. No. A potom teda ještě používám takovýto bronzer.